V oblastní charitě Pardubice se podařilo v Holicích vybudovat ambulanci paliativní medicíny. Umožní pacientům tlumit obtíže spojené s život ohrožujícími nemocemi a jejich rodinám se vyrovnat s diagnózou blízkých. Jedná se převážně o terénní službu. Někteří klienti vítají i návštěvu ambulance, a to hlavně ve chvíli, kdy se dozví diagnózu. Snaží se právě všechny tyhle ty zdravotní potíže vyřešit a připravit toho pacienta na to závěrečné období, aby ho mohl prožít co nejlépe v klidu, bez potíží s rodinou. Samotná paliativní péče přitom nespočívá jen ve zdravotnických úkonech. Jedná se o péči medicínskou, čili lékařskou, ušetřovatelskou péči, psychologa, duchovního, sociálního pracovníka a bez, bez těchto kolegů bychom v podstatě nebyli schopni tu péči poskytnout. Nová ambulance paliativní medicíny slouží pro potřeby pacientů a rodin z Holic a širokého okolí. Gabriela Mlinka, Televize B1.